Čaute, stále sme na Diamond Cup, sme v backstage a tu v backstage fotí Pepa Adult. Čau. Ahoj. Pepo je skvelý fotograf, od neho máme všetci najkrajšie fotografie. Pepo, aké to je byť takto celý deň a fotiť tých ľudí, tých fitnessákov, kulturistov? Krásny, když som v takovejhle formie, tak je to krásne, no, vždycky je to pekné. Musím prezrieť na Pepu, že on je sám bývalý kulturista. Keď sa tak pozeráš na tých pretekárov, necnie sa ti? Tak som moc rád, že už nesúťažím. Vysoká úroveň, všechno, všichni sú dobrí a som rád, že už nemusím dietovať. Ja ťa chápem, som si užila už svoje. OK, Pepo, koho fotíš radšej, bikinárky alebo kulturistov, alebo body fitnessky? Je mi to úplne jedno, když príde krásne telo, tak je mi jedno, jestli to bikina nebo kulturista. Tak dneska tady byly krásné bikiny, tak to byli krásní kulturisti a ještě budou ty profíci, takže se mám ještě na co těšit. Ono to z nějaké mal Pepo iba pozitivné zážitky, určitě máš nějaký negativní zážitok z fotenia, vzpomínáš si? Vždycky, když se mi rozbije světlo nebo nějaká technika, jinak to ani snad ani nejde, protože většina těch lidí se ke mně objednává nebo se přijde vyfotit, protože se chtí vyfotit, takže je to vždycky spíš příjemný zážitek. No. A také niečo, čo nie je vada techniky, ale vada nejakého človeka. Možno nejaké zlé správanie, nespomeníš si na nič? A teď mi nic nenapadá, ale jak říkám, ono to je väčšinou tak, že se chtí vyfotiť, takže mezi náma vždycky je ten vztah vždycky pozitívny. Nefotím nikoho, koho bych měl fotit jako paparazzi, nebo jako tak, že by nechtěl, takže je to tak, že přijdou před moje světla, to je vždycky příjemný. Nevím, jak to vidíš ty, už jsem tě fotil párkrát, tak... Ono to teraz vyzerá, že fitnessky a kulturisti sú proste dokonalé objekty, ktoré nerobia žiadne problémy. No áno, pri focení ne, no, pri focení ne. To neviem, jak to je inak, ale určite ne. Pepo, fotíš aj akty? Fotím aj akty, ale v poslední době už moc ne. Spíš se soustředím na tu sportovní fotografii. Myslím, že ten akt, aby byl dobrý, je to těžký, no. Je těžký fotit tělo, i když je oblečený, natož když je úplně slečený, tak je těžký. Obdivuju, když někdo umí fotit akty, nespecializuji se na to, ale občas fotím akty, no. Jak říkám, radši sportovce normálně, tak nejsem ten fotograf, který vyhledává focení nějakých extra zajímavých a extra aranžovaných fotek, takže takhle. Ako sa dostane kulturista k fotografovaniu? Nie si jediný. Viem, že viacerí kulturisti sa dali na fotografovanie, ale povedz, ako sa to stane? No, mne sa to stalo tak, že som cítil, že už som kulturistiky byl jaksi naplnen a všim som si toho, že sa mi vlastne víc líbí sa na kulturisty dívať a odnes si nejaký zážitek z toho závodu mi dělalo potěšení, že jsem si udělal nějaký fotky a takže vlastně to bylo pořád hobby a pořád láska, takže jsem to dělal a dělám to dost rád, takže je to snadný pro mě, nebo je to milý pro mě. Dobré, tak se můžeš vrátit k svojej práci, už se nebudeme otravovat, děkujeme ti velmi pěkně za rozhovor, čau. Děkuju, ahoj.